Pohádka na pondělí, dinosaurí. Toho večera se kluk rejpal v jídle. Vyjedl z talíře všechny brambory i fazolky, ale masa se ani nedotkl. To maso pěkně sníž, abys byl silný, řekl táta. Kluk se zachmuřil. Hrál si s dinosaurem, kterého měl vedle talíře a dával mu do tlamy kousky brambor. To se nedělá. Do hraček se jídlo nedává. A pak Tenhle dinosaurus je masožravý, ten by brambory vůbec nežral. Za to tvoje maso by mu chutnalo. Snažil se táta nalákat kluka, aby do sebe alespoň nějaké maso dostal. Když si pak kluk po večeři čistil zuby, přemýšlel o tom. Masožravý dinové žerou maso, ti bíložraví pak fazolky a brambory. Do postele se mu jako vždy nechtělo. Potřebuje si přece ještě hrát, má mnoho práce, postavit dinopark a hrát si na souboj masožravých a bíložravých dinů. Ale co na plat, rodiče se poslechnout musí. Jakou hračku si dnes vybere do postele, se máma ani nemusela dvakrát ptát. Dnešek byl ve znamení dinosaurů. I Tyrannosaurus Rex měl povinnost vyčistit si zuby, aby v tlamě neměl zbytky brambor a už se nesl do Hajan. Kluk si ho položil vedle sebe na polštář. O čem mi dnes budeš vyprávět pohádku, tati? Táta se zamyslel. O dinosaurech přece. Byl jednou jeden din, kterému nechutnalo maso. Jeho rodiče byli masožraví a velice se trápili tím, když viděli, jak jejich synáček nad masem ohrnuje nozdry. Nosili mu ty nejlepší kousky masa, ale malý din masu ne a ne přivyknout. Viděl totiž jiné dinosaury, kteří ožírali stromy a připadalo mu jako dobrý nápad je napodobovat. A jak to dopadlo, chtěl vědět kluk. Táta se zachmuřil. Přemýšlel, jak pohádku co nejrychleji ukončit. Má přece hodně práce. Dinosaurus vegetarián nakonec vyhynul. Jeho žaludek nebyl připravený na takový přísun rostlin. Chybělo mu maso, řekl táta. Rozumíš? Proto bys i ty měl jíst maso, abys byl silný, dodal a pohladil synka po vlasech. Kluk už spal. Táta zhasnul lampičku a potichu odešel. Jenže klukovi se v tu chvíli začaly zdát zajímavé sny. Zdálo se mu, že pod postelí slyší nějaké ťukání. Opatrně slezl a i když měl trochu strach, podíval se, co by to mohlo být. Musel vytáhnout i plastovou krabici s hračkami, ale stále nic neviděl. Počkat, co je to tamhle vzadu? Nasoukal se pod postel a natáhl ručku po něčem, co vypadalo jako velké vejce. Bylo dvakrát takové, než jaké maminka kupuje v obchodě. Vzal si vejce do postele, zachumlal ho do peřin a znovu usnul. Probudil se až ve chvíli, kdy ho něco pošimralo na nose. Co to je může být? Sáhl si na obličej, přímo na nose mu přistál kousek z kořápky. Vejce bylo prasklé. Vršek chyběl a ze zbytku z vykukoval malý dráček. Pískal a snažil se dostat ze zajetí. Malý din! vykřikl udiveně kluk, ale ku podivu se ani trochu nepál. Pomohl malému dinosauřímu mláděti na svět, ale to neměl dělat. Jakmile malému ještěrovi nic nebránilo v pohybu, začal pobíhat po pokoji a vydávat vřeštivé zvuky. Pst! probudíš štátu a mámu, zasyčel kluk na toho neposedného tvora. Snažil se ho chytit, ale malý dinosaurus byl už dávno v kuchyni. Hopsal po kuchyňské lince, šplhal po nádobí a přitom byl nesnesitelně hlučný. Kluk se nejdříve zlobil, ale pak mu to vše připadalo jako velká švanda. Zapomněl, že by hluk mohl probudit rodiče a s radostí mládě pozoroval a tleskal jeho kouskům. A že bylo čemu tleskat. Dinosaurus si počínal opravdu znamenitě. Skákal z nábytku na nábytek, ohryzával nohu dřevěné židle, proskoumával psí misku, v mžiku byl v květináči a schovával se za listy pokojové rostliny. Pak ale kluka co si napadlo a začal se trochu bát. Táta mu četl několik knih o životě dinosaurů, viděl o nich i nějaké filmy. Vzpomněl si, že kde je dinosauří mládě, musí být i jeho táta a máma. Ještě tak, aby tady byl někde schován velký dinosaurus, pomyslel si. Jen tu myšlenku zaplašil, ozve se za dveřmi na chodbě strašlivý zvuk, až se okna zatřásla. Přistavět židli ke dveřím a podívat se do kukátka bylo už skoro zbytečné. Táta dinosaurus, problesklo hned klukovi hlavou. Hledá svého kluka a je pěkně rozzuřený. Co teď? Kluk se stihnul schovat pod postel přesně ve chvíli, kdy si veleještěr malým pařátem otevřel dveře a s hrozivým funěním vešel do přecíně. Jenže v tu chvíli se probudil táta a celý rozespalý šel do kuchyně zahnat žízeň. Když na cestě potkal obrovského netvora, který vyplňoval celou přecíň, zůstal hrůzou oněmělý. Hlavně se nehýbat, Štípnul se do ruky, jestli se mu to náhodou nezdá. Ale dinosaurus tam byl stále. Funěl, cenil ohromné tesáky a nevypadal vůbec přátelsky. Mopsice spala kousek opodál, stočená na polštáři do klubka. Spokojeně chrápala. To je ale hlídačka, pomyslel si táta. Vůbec jí nevadí, že máme v domě nezvanou návštěvu. Ale možná je to jen opravdu sen. Přemýšlel táta nahlas, protože kdyby nebyl, kdyby to bylo opravdu, mopsice by štěkala. Nechal tedy dinosaura dinosaurem a šel do dětského pokoje zkontrolovat synka. Jenže kluk v posteli nebyl, to už táta znervóznil. Tady tatí, uslyšel táta kdesi u země a cítil, že ho někdo tahá za nohavici pyžama. Sláva, oddychl si, kluk byl schovaný pod postelí. Ale co tam dělá? Proč nespí v posteli? Proč není přikrytý peřinou? Táta si kleknul, strčil hlavu pod postel a povídal si se synkem. Proč nespíš? Kluk šeptem tátovi převyprávil, co se stalo. Vejce, malý dyn, pak velký tyrannosaurus za dveřmi. Když táta uviděl prasklé vejce, bylo mu to jasné. Kluk si nevymýšlí. Vele ještě hledá své mládě. Co si teď počneme? Táta rychle přemýšlel. Dinosaurus je v přecíni, máma s holkou spí, kluk je pod postelí, mopsice má půlnoc, kočka je někde zalezla a táta? Táta horečna tě přemýšlí, jak tu nezvyklou situaci vyřešit. Vysavač, pošeptá najednou z ničeho nic kluk. To je nápad. Vysavače se bojí holka i mopsice. Utíká před ním kočka, bál se ho dříve, když byl malý i kluk. Vysavačem vysáváme pavouky a další havěď. Bude se ho bát i dinosaurus. To už táta doskočil ke skříni, vyndal přístroj, bleskově na něj nasadil hadici, zapojil šňůru do zásuvky a pustil vysavač na plný výkon. Dinosaurovi začal před očima mávat trubicí. Díky kluku, tohle zabírá, houkl na synka, který už dávno nebyl pod postelí, ale celou bitvu mezi tím sledoval spoza dveří svého pokojíku. Boj táty s dinosaurem si přece nesmí nechat ujít. A opravdu. Dinosaurus se dává na ústup. Sice neochotně, ale vysavače se opravdu bojí, už nevypadá tak zle, naopak je docela malinký. S dalším vrčením vysavače je ještě a ještě menší a už je tak malý, že se ho táta ani kluk nebojí a společně ho hravě přeperou. Co ten tu dělá? Jak jsem se sem dostal? Vždyť žil v křídě, ten měl už dávno vyhynout. Přemýšlel nahlas udýchaný táta, když se mu podařilo vytlačit masožravce za dveře na chodbu a zavřít za ním dveře. V klukových očích se v tu chvíli zablísklo. Dostal nápad. V křídě, v křídě. Když žil v křídě... Mohl by žít v křídě zas. Nápad přišel na poslední chvíli, protože za dveřmi, kam vysavač tolik nedohlučel, se mezi tím dinosaurus zase začal zvětšovat. Vracela se mu odvaha a zlost, že stále nenašel své mládě. Opět se počal pařáty dobývat na dveře. Kluk horečně hledal křídy, které nedávno od maminky dostal. Velké křídy, kterými se venku tak pěkně kreslí. Možná, že když nakreslí na tabuli dinosaura křídou, dinosaur se uklidní. Křídy má rád, křídy jsou jeho oblíbené. Křídy našel. Vyndal i malou tabuli zastrčenou za skřínku. Nakreslil dinosaura. Nejen jeho obrys, ale pěkně mu i křídou vybarvil tělo. Jakmile udělal křídou poslední tah, rozhostilo se najednou převeliké ticho zuřivé hřvaní masožravce rázem ustalo. Táta se podíval kukátkem na chodbu. Opravdu nikde nic? Opatrně otevřel dveře. Po dinosaurovi ani stopy. Kde je? Kroutí táta nechápavě hlavou. Kde by byl? V křídě? Odpovídá kluk. Diví se, že táta nechápe a prstíkem přitom ukazuje na svou malůvku na tabuli. Ještě tam mezi tím stihl domalovat dinosauří mládě a také jeho mámu, aby byla dinosauří rodina spokojená. Klukovi se zdálo, že když dokreslil malé dinosauře, velký dinosauří táta na obrázku se usmál. Ten byl ale zlej, co? špitl kluk a díval se do tátových očí. Byl i nebyl, jen hledal svého synka a měl o něj strach. Kdyby se mi ztratil, také bych byl takto rozzuřený, odpověděl táta a pohladil kluka po vlasech. Co to tu vyvádíte? ozve se najednou ze dveří odložnice. V nich stojí maminka, rukou skrývá, že trochu zývá a nechápavě kouká na tátu i na kluka, kteří si na zemi malují křídami. Vždyť je půl třetí v noci. A co ten vysavač? Táta s klukem se na sebe podívají. Kdyby máma jen věděla, kdyby věděla, co se tu před chvílí dělo, jak museli bojovat se strašlivým netvorem. Raději jí to ani neříkali. Maminky nemusí vědět všechno, ještě by se příliš strachovaly. Běž se vyčůrat, říká máma klukovi. A hybaj ještě na kutě. Kluk poslechne, ale ještě předtím dinosauří rodinu pro jistotu z tabule smaže. Co kdyby zase chtěla oživnout? Pak jde spát a spí klidně až do rána. Ráno ale musí vše to se ví ověřit. Byl to jen sen, nebo to byla pravda? Marně se dívá pod postel, marně nadzvedává peřinu. Nikde žádné vejce, žádná skořápka. Mami, žijí ještě dnes dynové? Ptá se kluk mámy, která mezi tím připravuje v kuchyni snídani. Ti žili v křídě, odpovídá máma, zatímco míchá vajíčka. Kluk dnes nemá na vajíčka moc chutě a kolem krabičky s křídami chodí obloukem. Knížku o dinosaurech uklidí mezi ostatní knihy. Dnes si budu hrát s koníky, oznamuje mamince. Ta se na něj usměje a dá mu pusu. To je dobrý nápad. Budeme si hrát na dostihy, odpovídá.